Tak, vítám vás u dnešního streamu, prvního streamu po svatbě, prvního streamu po dovolené. A máme hned zombíky. Proč zombíky? Protože v zombících je nějaká nová postava. A hned se podíváme, co to je. Co pak tady máme? 36 nějakých zpráv nebo čehokoliv. Takže v chatu vůbec nic. Tady máme co? Nic extra. Po 14 dnech, co jsem nehrál. 3 zprávy. New Ben Mission Event is here, Mission Tokens, OK, Hello Survivors. Zas další bug, OK. This week we experience number of challenges and launching our mission heading event. Zas. Vždycky po každé, když udělají nějaký event, vždycky tam musí být něco blbě, vždycky musí být nějaký bug. 10 balonků. 640 coinů. Ne, to už tady bylo, to není žádná novinka, S-Class Speed, to je taky starý. Kapor. Ha! Tak jo, takže mám kapora za nic, za to, co jsem v podstatě nazbíral hraním. Předtím, teď se jenom loguju zpátky a sbírám odměny. A kam zmizela ta mission? Red Velvet Cake, komik, to nic. Mission Tokens. Takže mission a kapor. Ještě ty starý. Ty jsi přibyl taky, že? Ne, ty jsi tam byl už. Rotting heads. Takže tady v podstatě nic a máme rovnou kapora. Přihlásíme se aspoň do války. Co tady máme ještě? Free balonky. Aha. Free cihlička. Je všechno zbytek placený, další mission, hlava, nebo token, další mission token. To bude určitě tady, že zase šance na mission bude jinak u miliardě. No jasně, Araf card, nevím k čemu, tady ty kliky jsou úplně zbytečný. Tak, co si tady ještě můžu vyzvednout, to je helper, co bude nějaká trojka, aha. A tady máme co, klasiku. Tak se ukaž kapore, kde jsi? To byl červený, že? Vlastně, červený kapor. Tady seš, vypadá dobře. Ha, vypadá jak ten z 300 termopily. Leonidas. Máme ty vole, jo, to je přesně to, co potřebuju. Dexterity. Bez nadákonet AP, nebo zpět, nečetejte jedný z karakteru. To je o ničem dexterity. Co je tady dál? Heal. Máme nějaký event, level up event, ne, jenom versus arény. Máme vůbec, mám ticket? Nemám, že? Takže tohle to nic.
I když není level up, tak asi dám kapora levelovat, ať ho můžu začít využívat. Co je tady? Magna. Zase další magna štítová. Moje bože. Lee. Oni udělali z Lee. Jo. OK. OK. Beru, děkuji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady ty nechám. Pěkně. Takže já mám štítovýho Leo. Lee, aha. Mission. Tři ataky, ty vole. 825%. Ale jenom jeden, aha. Jde o ničem. Ještě můžu, ještě tady nějaký kreaté. Create. Ještě někoho můžu vytvořit. A vypadá to. Jdeme se podívat, jak to vypadá na roadmapě. Ruflax, bootcamp, nepotřebuju jsem na max. Mission balloons, co je tohle? Jo, za 10 balonků. A tady z toho je co zase? Nějaký vlajky, to je o ničem. Survivors Club, nepotřebuju. Sheldon Story. Díky, nezájem. Road to S. A už někdo kapora. Vylevenovanýho. Ale Christu, zatím nemá nikdo kapora. Tak ho nikdo nehraje. Dobrý, tak uvidíme. Jo, jinak tady je prostě prstinek, jedenáč. A toho kapora jsem zvědavý, hlavně jsem zvědavý na štíta, Lee. To bych měl tím pádem už dva štíty, Andreu a Leeho. Byl bych jeden z takových, jeden z těch, na který pořád nadávám. Dva štíty, mezi tím healer, reviver a konec. Ještě jsem se nepodíval na toho Liho, jaký má staty vlastně, tak se musím podívat, dokončím tady tuhle tu vlnu zombíku. Podíváme se. Už to chtělo obměru, už jsem měl všechny takový. Samo lepší to už jsem využil a ten zbytek. Tak jdeme na Liho, co má za staty. A kde pak seš? Kde pak je schovaný? Tady, Lee. Elusive Strike. 425 damage, jeden přítel. Elusive na dvě. Aspoň atak. Tady máš co? Stun. Nic moc, ale prostě štít. Tak myslím, že dostaneš asi. A upgrade. Chceš co? No jasně, nemůže to být příliš jednoduché, musí tam být něco special. Multitool knife, jenomže multitooly jsou jenom za... Jenom za faction assault. Tady dokonce ne. Multitool knife. Vezmeme si... Na rajdy kanistry, tady se nabízí co? Nic. Nic. Nepotřebuju zbytečný. Kde zberu multitool? Vidíte,
tady nikdo není, vol ty tu prdele, a tam ta rohoška nebo ta karimatka nebo co to bylo, taky nic, výborný fakt. Takže zase grind jako svině. Ok, proč ne? Kapor chce co na upgrade? Tři velký hlavy. Whole rotting heads. Jasně, nemůže to být úplně jednoduchý, že? Musí tam být vždycky nějaký zádrhel, proč by taky to mělo být snadný. Ale to si nechám na potom. A Hollow Rotting Heads to bylo kde? To bylo tady někde, že? Balonky, vyzvedeme balonky. Tadyhle, co to chce? Aha, hlavy. Hlavičky to chce, tak jdeme na event, kde to bylo. Nikde nemůžu získat hlavy. Balonky. A nebo že tak to teda pěkně. No, no. Tak, 19.30 bude Division 2. Šel tam nějaký nový update. Píšeme 19.30 hodin bude Division 2. Gameplay. Full training očividně pořád ještě nefunguje. Je to nějaký malý, že? Tak to zvětšíme. To zvětším, tak. Teď by to mělo být pro vás viditelnější, lepší. Z nějakého důvodu se mi to samo zmenšilo, nevím proč. Ale už možná vím, on byl vlastně update Bluestax. Jo, tak možná proto. Jo, teď to vypadá líp ve Streamlabs. Tak, další balonky. Aha, další mission. Za Skyte. Vánoční jezek, jo. Stojí to za to? Nestojí. To je 10 balónků, 20 balónků. Nestojí. 30 balónků a 20 dostanu na zpátek. Ničem. Blue Flax. Kde zberu ty hlavy na kapora? To se teda schválně musím ještě podívat.
Ne, nic. Tak, vybereme Mission se vším všudy. Pořád nějaký Yaraf card. K čemu to vlastně je, ty Yaraf card? Je tady někde Araf Special, Coming Special. Tam je k ničemu. Sheldon, Mission, Knife. Proč mi to padá? Tohle? Jo, 6000 ty vole. To určitě. Kde dostanu ty velké hlavy? Tak, kde aspoň ty malý? Jenom ve válce? Ale bože. Za 13 hodin to končí. Se 5 hlav, ale malejch. První místo dostane. Kůlovi stejně. Ale ty hlavy se hodí. Ještě někde budou padat hlavy. Podíváme se do toho, do PvP. Tady mě už to nepustí. Nemám žádný tikety, nehrál jsem. Mně se ne, pořád tam ňu, a přitom není. Dáme trénovat zatím. Někdo po Glenovi. Glen nevydržel. James, drž se prosím tě hlavně. Prdele. Aha, takže stán, jo. Všichni červení budou mít určitě stán. Ty vole, co to bylo? Krista, že? Zasraná. Jaký posraný rok. Koukám, že ještě kapora nikdo nemá. Pořádně vylevalovaný, jo. Asi to nebude jenom tak. Získám všechny ty hlavy na něho. A jasně. Uživuji oči po sraní. Tam třikrát. 1, 2, 3. Ten Glen je tam na prd. Předtím jsem tam měl tu... Ježišmarja, mi to vypadlo. To byla lepší. Vyměníme zase. Melee Defcon, Range Defcon. Kde pak si? Tady princezna.
No jasně. Magna, oživovač, oživovač, druhý Guardian a Maim. Aha. Tak uvidíme. Jak se dívám na stav Uplay, tak vidím, že se Division 2 updateovalo. Konečně se stáhl update. Výborný, takže to připravený kaře. Tak možná, že dřív než 19.30 to bude. Jep, jep. Jo, princezna válí. Všichni jim dá confuse. Jsou na hraní. To vydrží. To je grázlo. Dostane ho. Jo, dostane. Očividně z raidu nepadají žádné hlavy. Tři oživovačky, no to určitě. To ti určitě padlo jenom tak, že z ničeho nic. Třikrát po sobě Erika. Tady ty hackerský kokuci. Regínka to dorazí, tak jistě. Ale tady ta svině Christa. Sně. Tak tuhle teda ne. Pěkně. To bylo hezký. Hezká akce. Ten kapor s tím Maimem se mi bude hodně hodit. Regina, James, kapor, Erik, kapora dá místo Douglasa asi. Uvidíme. To je neskutečný, ty vole. Tady byl jak dlouho a pořád se to bude healovat jak svině. Dělej Regino. Vykraj to tam. Jde klid. No, teď už to půjde rychle. Zbytečná zdržovačka, fakt. Tohle bude aspoň rychlý. Asi začal hrát borec. Je tady má kvysračky a mezi tím Jamesem. James byl zdarmo. Dala se získat úplně v klidu. Za běžný hraní. Nebylo potřeba vůbec nic extra dělat. Rozhodně neplatit konečně. Ještě jeden raid. Raid. Tak ukáž ty, ne. A třeba prvního oživovače, druhého oživovače a Tobinka vymlátíme. Zmetka jedna, jeb ho, jeb ho.
On tam má nuly, že? Absolute defense. Ty vole. To je takový hajzl. To by jinak to všechno schytal do nuly. Do štítu. To si až prdel. Chcipni ty hajzle jeden. Druhý tobinek. Tak jistě. Ty vole, on toho vydrží jak svině. Ty... co to bylo tohle? Fuk, jaký zase new? Tady všechno new, všechno je červený. Tady se někde create. Se vytvořil nějakého ještě dalšího. Je tady tři prdele. Není. Proč to pořád, ale proč se tam je to skoupli? 62 energie, takže rodilám cihličku. A podívám se na YouTube. Ještě poslední a potom dáme division. Ještě tam musím napsat, aha, recenze, zde. Ještě si s nimi neporadili, bože, to trvá. No, najednou kolik toho je. Nestačilo trochu jenom to tady poklikat. To je za ty torče. Ještě nějaká jiná tam je? Ne, nejde. Region War. War battles, raidy, teritoria, arény. Tak se podívat aspoň ještě na teritoria. Tady vypadá.
Jako obvykle, pořád stejný všude a vždycky. No, tady nemá cenu hrát tady tohle, to je tak debilní mod. Nevím, proč to tam vůbec dávali, nebo respektive proč to už dávno nesundali. Neskutečná hovadina. A ještě jsem chtěl vlastně si dát kapora do profilu. Jseš ty psí hlavo. Tady. Tak jo, to by bylo teda všechno. Všechno z Walking Dead, za chvíli jdeme na Division konečně.